Řada cen a uznání v čele s nejvyšším oceněním filmovým Oscarem jistě mluví sami za sebe. A je to prostě radost, když náš film zaujme diváky na celém světě. Pro Českou televizi je zase dobrým pomyšlením, že mohla tomuto projektu svou koprodukční účastí pomoci. I ti z vás, kdo film viděli, se jistě podívají po druhé, možná i po třetí. A těm ostatním přejeme příjemnou televizní zábavu. Sponzorem dnešního uvedení novoročního filmu je společnost SPT Telekom. Zkázku patili fůvavu. No tak to zavoláme teď učitelnici.